Chick Club na to udělal video. Čo, existuje něco, na to Chick Club neudělal video? Mají ten týpek... Helkmanový, cože, kdybys chtěl? OK. To chci. Helkmanový se streamem... Celá moje 8letá práce. Na to, aby se stal kvalitním streamerem, youtuberem a hráčem. Mistrem světa v Hearthstoneu, komentátorem a tak dále. Skončila v tom, že jsem ten týpek, co říká cože. That's fucking it. Cože? Kamu, pes, můžeš se pohladit. Tak prej ne, ty vole. Prosím vás, neposílejte to Pavlovi, ty vole, zase. Patří mně. Keď som bol na LAN v cechách, objednal som si v restaurácii rezeň a kasnička sa opýtala, ze co to je. Co to je rezeň? Kámo, právě jsem dostal informaci od YouTube, že nově budou na delší videa lepší peníze za reklamy. Čo? Já normálně mám dolary v očích, ty vole. Let's fucking go. Cože? Tady Paja 18. Kámo, on má pořád ten můj aler. Ježiš, to je fakt kot ten Pavel. Ježiš. Když ty durák vystrčí hlavu, tak já za to nemůžu, ty vole, prostě. To byla jeho chyba, to byla čistě jeho OK. Dobře? Dobře. Why you bully me? Chick Club na to udělal video? Čo, existuje něco, na to Chick Club neudělal video? Mají ten týpek, vole, rodí ty videa, jak, vole, ***ská matka. Ježiši Kriste, to je zase vtip, ty vole. Udělal jsem chybu. Jako prostě p***ševina. Úplná p***ševina tohle ta hra. Hra si prší. A dost. Takhle p***ci. Ještě jednou uslyším, že jsem hrál prší. Tak vám ty karty normálně vezmu, zamíchám a narvu do prdele. Už toho mám fakt plný zuby, tyjo. Najděte se nějaký jiný výmluvy, děkuju. Stay low, the airbase is ahead. Ha ha ha. Crash. Ježiš, co to je za ovládání tohle? Je v pořádku, to takhle... Dostatně... Je to těžký. Že to pro tu komunitu, pro tu... Na co to reaguje, ty vole? Pořád. Equicast epizoda 1 mil versus... Fakt reaguje i na takovýhle věci, který mají 12 zhlídnutí a Borka tam má jako pozadí posraný Star Stable. Tak je to člověk, který reaguje na 6 let starý videa, aby měl content, takže čemu se divím. Krátku, to takhle, pořádně. Taky je tak to udělá. No tak jak jsi to myslel, jako když Natália něco udělá, jako co? No. Je takhle, no tak třeba prostě se mi se, třeba nevím, teď no. Jsme třeba řešili to, že... Dobře. Přestávám šetřit ženský, normálně. Přestávám šetřit ženský, ty vole. Kvadrát. To je kombinace nějakého zvířete, který vůbec neznám. To vypadá jak nějaký pes. Což lightweight. Děkuji. Známe všichni dobře Petra, všude kam šel, tam tě smetla, jeho mocná kadeře, která vlála do té doby, než se sekla o dveře, dveře bouchly, Petr ječí jeho chlouba v pantech něčích, mocné panty ocelové, nabídli si něco nové. Lol, ty vole, děkuji, Jamo. Takhle jsme psali ty básničky. Patří mě.
Přišel Petr takhle z rána, pro všechny to byla rána, místo pleše naleštěné, měl tam vlasy nastřelené, vály po okolí, kolik pak to asi stojí, všem se chlubí novou kšticí, prý za to dal jenom plíci, plíci levou, tak i pravou teď už nehne ani brvou. Děkujeme, děkuju, tak to bylo hustý. Pleš, svalů jako vyhazovač, má pleš, falešný aim, víte co, zapomeňte na to. Kámo, to z nějakého sadový rytmus, ty vole. Má pleš! Má... Kámo, uděláme ten song Má pleš. Já musím fakt toho Vojtěcha nějak překecat, ty vole. Já potřebuju Vojtěcha a tak třeba 50 sekund a uděláme z toho normálně klip. To nějak vymyslíme prostě. Nikolaj, ty ruská k***ko, co tam stojíš, ty vole? Bye, have a great time. Ježiš, co to bylo za play, ty vole? Tak tohle prosím vás, pošlete Pavlo. Hele, Checkout začal hrát Modern Warfare, my jsme vzít Checkout do tria. Ne, dělám si to dělat, musíme vyhrát. Ale Checkout začal hrát Modern Warfare. To je k***a! Kdo to dá? Nejzásadnější není to, že jsem čtvrtý, ale nejzásadnější je to, že jsem nad Pavlem. Co to kurva je? Vole, čeho jsi to srovnal zase? Ježišmarja. Vážně si ten žebříček srovnal podle watch timeu? Za poslední... Jsi takhle automaticky člověk, který streamuje 20 hodin denně lepší než člověk, který streamuje 6? A jako jo, Checkloudovi se daří teďka v poslední době, no. Taky mě překvapuje, že jsem pátej. A asi je to podle watch timeu, nezájem. Nejvíc followerů mám furt já! Pofetim. Nejzásadnější není to, že jsem čtvrtý, ale nejzásadnější je to, že jsem nad Pavlem. To mě normálně úplně hřeje u srdce, ty vole. Yes, ty vole, kámo, vyhráli jsme! Drž, je to watch time! Vás já čekal, to mají svůj volaron tu. Jo, to je pravda, ty vole. Tak co čete, dokázal jsem to. Jsem neuvěřitelný god gamer, ty vole. To je pravda, ty vole, imagine mít tak vysoký watch time kvůli tomu, že si 24 hodin denně pouštěl stream, na kterým vlastně ani nejseš, ale jsou to jenom videa, kde hraješ Valorant a lidi tam jsou ve velkých tisících jenom kvůli tomu, že si myslíš, že jim dropne klíč, ty vole. To je fakt weird flex. Agraelus je proti mě, ty vole, akorát močka. Jo, ale jsou to geni, které nejsou chromozomu X. Jeden z nich, který je chromozomu 20, se umkrát zvyšuje pravděpodobnost, že muž splešatí. No? takzvaný Vojtěchův chromozom, ty vole, přesně. Ježiš, tak tohle je super, to zjistě to existuje, ty vole. Že nikdo nemoderuje chat, to je prosím tě kvůli tomu, že opat má prostě k***ráky moderátory. Jako opravdu, jestli bych doporučil jednu věc Danovi, tak je to ať vyhodí moderátory. Jako opravdu Kikin a Spol, tak jsou fakt úplně retardy. To jsou jediný lidi od opata, který mají u mě ban. Jediný. Všichni ostatní u Dana jsou úplně v pohodě. A to tam má kámo 3500 lidí na tom streamu prostě. Ale jeho moderátoři jsou fakt debilové. No do prdele, ty jo. Stop it. Get some help. Tak čete, ale budu chtít jako veliký pop champion. Užívej to, dokázal jsem to. V neděli jsme dohráli Oriho.
Poprvý v životě jsem se na konci hry rozbrečel. Jsem špatný streamer kvůli tomu, že mám nějaký city, ty vole. Zvlášť ještě u takovýhle hry, která to podporuje ty emoce, no, tak jsem to s**kurák, ty vole. To je takovej s**kák! Teď patří mně. Včera si říkal, že pokud chceme něco instantního, máme poslat donáte, prosím tedy o jednu instantní kávu, hrdinovi napíšu o mléko, nevíš, kdo má na starosti cukr. Ježiš, to jsou takový s**káci v těch nejtech, ty vole. Baví vás to hodně prostě. Tady se fakt doma nedá existovat. To dáš, Klaudia, my ti věříme. Kámo mě zabije pás prostě. Ne, pojď sem, p***ne! Ježiš, do píč! Rozbitá hra. Rozbitá hra, ty vole. Ne! Já bych poprosil, jestli můžeme ještě předtím, než to pustím, dát všichni Xnapimu odběr. Protože, když se podíváte na to, že Xnapim má na YouTube 50 000 a takovej matlák jako Herdin má 500 000, tak je to fakt kurva nefér. Takže prosím, běžte všichni dát Xnapimu follow. Ne. Nikam neporti, jsi behind? No. Jsi s***ák, nebyl můj kill. Dobrá práce, týmově jsme ho zabili. Já bych stejně bych si kámo měl tebe asi nechat udělat novou profilovku. Z tohohle toho. Mě hlavně hrozně zajímá, jak to dopadne, když já půjdu na to nastřelení těch vlasů. A budu mít najednou dvakrát tolik vlasů než teďko, ty jo. Jestli pořád mi budou lidi říkat, že jsem plešatý, nebo to jako někam zmizí, no. Počkej, on si, to jsem tady se dá, nechá nastřelit. Ne! Ne! Babe si t***ko! Ty jsi hostnul, já jsem zase umřel. To je fakt jenom tvůj efekt tohleto. Prostě Babes má 30 diváků a jsou to největší mrky na internetu. Normálně fakt hajzlu. Pěkný. Pořád je tam ta posraná hudba od Macleoda, ty vole, ale pěkný.